srce jest zielenie, to się igra pokierowane w parę. Za parę kamerów jest pierwszy. Spokojstwie. Spokojstwo poslednia trzecina. Ima ubawi akcji, imamo położenia on mas. Mislim da ravenstvo bi bilo normalno i da duško odlučujemo. Iskali smo poveće u posljednji etap. Lezali su igrači koji su u ofanzivni i tako otvorili smo prostor za to nivo. Nema se da bi smetli odlučili situacije. I ošte, mislim da se šina razlog većina da ne smo karali dobro. Pa može li da ti graje malo da vidi? Byli jsme očekávali, že předím máte dobro. Já mám taky svůj šéf, ale už jste někdo podílně se očekávali. Když hraješ tak, a potom jeden tým, který vlaga tolik pary, i který má takový fantastický hráč, já mám tak, že jsem se svali se očekávali. Naprotiv, když podílně se očekávali, že já mám materiál, že pracuji s odborem na tohle način, že berbají u sebe, že mohu hrát tu sekundu odbor, to je odbor, možná hrát Liga Evropa, Liga šampiona, druhá fáze. Znači, ako nije, možemo toliko da ga pritisnemo, toliko dugo da igramo presin na trena polovina, znači nije imamo određeno kačestvo i čestitavamo.